Ahoj lidi. Čus, dneska se zaměříme na to, jak by vypadal boj Rudé smrti s mrazidrakem. Takže začneme asi výhodama a začneme u Rudé smrti. Ta má ve výhodě rozhodně fyzickou sílu, kdežto mrazidrak má svoji dominantní velikost. O tom nelze pochybovat. Ovšem, ta dominantní velikost nutně nemusí znamenat stejnou sílu. Dále tu máme palebnou sílu, u které má Rudá smrt rozhodně navrch, protože chrlí mohutné a ničivé proudy ohně, které dokáží během naprostých chvil zničit celé flotily lodí. Mrazidrak sice plive led, ale když se z jeho ledu dokázal dostat bez zubka, tak to Rudá smrt určitě dokáže taky. No, dále má mrazidrak kli a Rudá smrt má pancéřovanou lebku a osnatý ocas. A pravděpodobně dominuje i fyzickou silou. Takže tady má nejspíš opět navrch Rudá smrt. Mrazidrak nemá pravděpodobně tak fyzickou sílu, jako má Rudá smrt, ale za to má větší obratnost pod vodou, kterou by mohl využít a zároveň by tam nemohl Rudá smrt použít svůj oheň. No, ale zároveň by tam mrazidrak ani nemohl použít svůj led, neboť by se mohl sám zamrazit a dost nepříjemně skejsnout pod vodou. Takže čau příště, napište nám do komentářů, co si myslíte a čau.